Na chvíli se přesuneme k sousedům pod trubou. Pokud se budete procházet uličkami, můžete ve výlohách některých obchodů a prodejen a také za okny rodinných domů obdivovat 30 různých betlémů. S nápadem uspořádat výstavu nazvanou Štramberkem za betlémy přišli manželé Jurákovi, provozovatelé vánoční chalupy, už na začátku letošního roku. Samotné město pak akci podpořilo jak finančně, tak formou propagace. Pokud se návštěvníci vydají na putování po vystavených betlémech podle čísel, tak dřevěný s pořadovým číslem 1 se nachází v Národním sadu, který vytvořil domácí řezbář pan Stanislav Socha. Hned nedaleko v cukrárně je podle oslovených návštěvníků jeden z nejpěknějších betlémů, a to mechanický, který patří manželům Jurákovým. Nejvyšší čísla vystavených betlémů jsou na náměstí a u trůby. Netradiční výstavu obdivují nejen návštěvníci, ale i například školáci. Děti ze základní školy Alšova propojili výuku češtiny s procházkou, která nahradila hodinu tělocviku. Po výkladu, co betlémy znamenají a co se v něm nachází, skládali se zadaných slov báseň a po obhlídce vyjmenovávali, jaké typy betlémů viděli. Betlémských zastavení je na trase 30. Některé budou vystaveny až po Vánocích, například jesličky v Národním sadu, které jsou vlastně náhradou za zrušený živý betlém, a také betlém ve farním kostele svatého Jana Nepomuckého. Většina těchto betlémů, které jsou vystaveny, jsou ze sbírky manželů Jurákových, některé také zapůjčilo město Štramberk a některé si vystavili sami Štramberáci, kteří projevili zájem se do tohoto projektu zapojit. V každém případě fantazii se mezi nějak nekladou, takže chce někdo některý betlém něčím ozvláštnit, doplnit, samozřejmě může. Město doplnilo tuto výstavu o druhém adventním víkendu živými zvířátky z betlémské stáje, které jsme tady na náměstí měli. A na nadcházející víkendy chystáme drobné zpestření. Teď v neděli 13. prosince a v neděli 20. prosince proběhne malý doprovodný program, ale více prozrazovat zatím nebudu. Seznam objektů, včetně mapy, kde jsou betlémy vystaveny, najdou lidé na webových stránkách města Štramberk. Zájemci si případně mohou vyzvednout papírového průvodce na začátku trasy v cukrárně u Hezounů nebo v městském informačním centru na náměstí. Procházka pomalým tempem zabere maximálně 2 hodiny a mimo evidované kusy lze najít i další betlémy, které lidé postupně sami vystavují. Pojmenování Moravský betlém je tak dnes více než kdy jindy pro sousední město velmi příznačné. Betlémy za okny a výlohami budou k vidění do 2. února příštího roku.